Takže přátelé Facebooku, nacházíme se v Plzni. Já dál pokračuju v evangelizaci. Je 15:20. Vidíte? Bývalý Tesco, Lidl v Plzni. Nádraží. Podchod je tady opravený. Jak vidíte? Lidé si neberou Bible. Nevěří. Nepřesvědčují je, aby si to brali. Když to mají zdarma, naprosto zdarma, a k tomu bych jim musel ještě přidat milion. Pustil jsem Gladiátora. Autorský práva nebudu porušovat. Jak vidíte, lidi jsou tu skeptičtí. Nevadí. Bůh si vybírá jednoho z tisíce lidí tady v Plzni. Je tady 200 tisíc lidí, ale 600 lidí tak je znovu zrozených tady. Co ty ostatní? Je to velký úkol, nejenom Gedenu, ale všech křesťanů tady. Mají kázat a zasahovat celý svět. Takže modlete se za mě, abych dál pokračoval v evangelizaci, aby to byla Boží vůle hlavně. Tak jo, já se loučím, minuta stačí. Lidé dobíhají, pospíchají a trápí se.